Ahoj děti, na straně označeného 3 se pustíme do čtvrtého cvičení. Toto cvičení zvládnete samostatně. Prosím přerušte video, vypracujte, vraťte se, řešení určitě porovnáme. Dejte se do práce. Tak máte hotovo. Jak vám to šlo? Hmm, dobrý. Tak teď je řada na mě. Zadání. Nakresli husu. Husu. No dobře. Chcete husu, dostanete husu. Tak uvidíme, co se z toho vyvede. Tak. Takhle. Hlava, zoba. Dokončíme hlavu dolů. Husa má volátko. Tak teďka tady. Ještě udělám křídlo. Tak, to vypadá celkem dobře. Ocas. Tak. Tak Takhle. No, a ještě jedna noha. Husa plave po vodě, má plovací blány. A druhá noha. Hele, ono to možná při troše fantazie jako husa vypadá. No a co ty vaše husy? No, já jsem celkem spokojen. A vy? Hele, ať to vypadá, jak to vypadá. Říkáme tomu husa, tak to bude husa.